Já vás vítám na mé přednášce. Já bych chtěl jenom doplnit vlastně, já teď 8. rokem pracuji pro firmu Red Hat. To je tady vlastně o několik zastávek dál Šalinou v Králově Poli, v technologickém parku, nebo technologického parku. A tam se vlastně věnujeme vývoji otevřeného softwaru. Je to vlastně jedna z hlavních částí, vlastně to, co Red Hat dělá. Spolupráce s komunitou, vývoj softwaru, dodávání toho softwaru zákazníkům. Takže takhle my vlastně fungujeme. Ku podivu i na vývoji otevřeného softwaru se dá vydělávat a firma se vlastně bez problémů uživí. Se můžete podívat na burzu. A já bych se chtěl na začátku zeptat, kdo z vás používá otevřený software. Tady vidím spoustu Macintoshů a tak, takže výborně. Co to je? LibreOffice nebo Firefox nebo Linux přímo? Jo, super. Tak jo, takže aspoň víme, o čem se budeme bavit. Já trošku to tady přeskočím. Vlastně se začnu věnovat tím, co to vlastně otevřený software je. Tak původní význam znamená vlastně nějaký program nebo nějaký softwarový nástroj, ke kterému jsou dostupné zdrojové kódy. Ty jsou vlastně čitelné pro lidi, vlastně, co umí programovat. Takže je to vlastně něco na způsob například HTML stránek, v podstatě otevřený kód. A většina toho otevřeného softwaru je uvolněna pod licencí, která umožňuje využití a modifikaci těchto zdrojových kódů. Takže to neznamená jenom to, že někde existuje zdrojový kód, ale vy máte zakázané na něm postavit vlastní software nebo nějakou vlastní aplikaci, ale ta licence vám to většinou umožňuje. Existuje několik licencí, které vlastně se snaží vybalancovat svobodu, na jedné straně svobodu uživatelů, na druhé straně svobodu programátorů, kteří vlastně jsou autory toho díla, takže existují různé licence a snaží se to vybalancovat, tady tyhle dvě svobody. A původně ten otevřený software vznikl jako reakce na limity, které máte u klasického uzavřeného softwaru. Typicky se jedná o vlastnost nazývanou vendor lock, to znamená, že když si někdo pořídí klasickou uzavřenou aplikaci a začne v ní vytvářet vlastně třeba dokumenty. Řekněme, že to bude nějaký balíček pro tvorbu dokumentů, nějaký kancelářský balíček, tak najednou jste vlastně zamčeni v tom, že musíte používat tenhle software, protože používá uzavřené formáty a vlastně nemusí být třeba kompatibilní s nějakými jinými aplikacemi. Ono u těch kancelářských balíků to možná není tak kritické, ale například u systému CAD, to znamená u systému pro tvorbu výkresů, tak tam ten vendor lock je vidět mnohem víc a u CAD systému se bavíme o licencích, které stojí třeba 100 000 pro jeden počítač, takže tam to začíná být jako dost kritické. Potom další věc, proč vznikl otevřený software, je to, že u uzavřeného softwaru se vyskytují chyby, které ve starších verzích nebývají opravovány, protože je to logické, vlastně ten výrobce programu chce prodávat nové verze a až tak ho nezajímá, co ti uživatelé, co musí z nějakého důvodu používat starší verzi a musí ji udržovat. Takže to jsou další věci. Je to vlastně vidět u prakticky všech klasických desktopových aplikací. Další věc, chybějící vlastnosti. Představte si nějakou aplikaci, řekněme nějaký kancelářský balíček, do kterého budete chtít doprogramovat nějakou novou funkcionalitu. Vzhledem k tomu, že nemáte zdrojové kódy a nemůžete tu aplikaci upravovat, tak vlastně jediná možnost je počkat si na novou verzi, zaplatit dost šílené peníze za vývoj, protože to se bavíme o opravdu velkých částkách, které stojí třeba vývoj nějaké nové vlastnosti a trvá to a někdy to vůbec není možné. Další vlastnost to záleží teď na zemi, ve které se vlastně to aplikuje, ale v hodně zemích existují zákony zakazující reverse engineering, to znamená, vy vlastně, když máte nějakou aplikaci, která je uzavřená, tak vlastně ani nesmíte do té aplikace nějak zasahovat, do těch binárních kódů té aplikace. Já uvedu příklad.
Nebudu jmenovat tu aplikaci, ale existuje, no existovala jedna velmi rozšířená česká aplikace, která byla kdysi vyvinuta a ona fungovala tak, že se dali otvírat normální dokumenty, nebyl problém, ale při výběru souboru se dalo vybírat jenom z disků označených C a D ve Windows. Dál to nebylo, prostě to tam bylo. Prostě když to ti programátoři vyvíjeli, tak měli jenom hard disk a CD-ROM nebo DVDčko a žádné další disky. A další nešli vybrat, takže ve firmách, které používaly třeba síťové disky, které byly mapované od C až do Z, tak to nešlo použít. Oprava byla v podstatě jednoduchá, stačilo změnit jedno jediné písmenko v tom programu, ale není to dovolené, takže oficiálně neexistovala žádná možnost, jak to opravit, jenom požádat výrobce a ten už vlastně tu verzi nepodporoval, takže vlastně oficiálně to možné nebylo. A další věc, u uzavřeného softwaru se někteří uživatelé bojí, že obsahuje nějaká zadní vrátka. Dost často se mluví teď vlastně o Windows a o telemetrii, co se tam všechno posílá, ale není to jenom vlastně tady operační systém, mohou to být i další aplikace. Zadní vrátka, tím je myšleno to, že někdo jiný může vlastně přes tu aplikaci se dostat do vašeho počítače, získávat data, co děláte, nebo dokonce jaké dokumenty máte na disku a podobné věci. Jo, ty zadní vrátka tam nemusí být vlastně někdy vložena úmyslně, ale může to být nějaká programátorská chyba, že prostě programátor neušetří nějaký vstup a prostě se tam někdo jiný může dostat. Tohle všechno u klasického uzavřeného softwaru hrozí a vlastně historie ukázala, že tomu tak opravdu je, že tyhle problémy nastávají. Takže vlastně to byl důvod, proč vznikl, už bude 50 let skoro, tak proč vznikla myšlenka otevřeného softwaru. A dneska vlastně vidíme, že otevřený software má úplně boom. Jako vidíme, že firmy, které ještě před pár lety vůbec o otevřeném softwaru nemluvili, mluvili, že to je dokonce v softwarovém inženýrství rakovina, která vlastně zničí celý ten průmysl, tak najednou začínají spolupracovat na otevřeném softwaru. Je to dáno tím, že dnešní aplikace jsou hodně složité a je potřeba pro její vývoj, rychlej vývoj a opravu chyb, je potřeba spolupráce opravdu velkého množství lidí, testerů, vývojářů samozřejmě, autorů dokumentace a podobně. A samozřejmě i uživatelů, kteří dávají zpětnou vazbu. Já tady mám dva příklady, ty jsem dneska vlastně si stáhl tu statistiku. Firefox, webový prohlížeč, nebo Mozilla Firefox, ten asi znáte, tak ten je docela obrovský, 38 milionů řádků kódu, což je šílené číslo. Jo, vlastně za dobu existence tady tohoto softwaru bylo vytvořeno asi milion změn, necelých milion změn, commit to je vlastně změna ve zdrojovém kódu, nějaká oprava nebo přidání nějaké vlastnosti. Jo, dohromady tam pracovalo na Firefoxu 6000 přispěvatelů, to znamená většinou vývojářů, a on existuje takový Kokomo model, který vlastně na základě počtu řádků kódu a složitosti toho kódu vypočítává, kolik to stálo člověkoroku času. Jo, tak tady to vychází na nějakých 12 000 člověkoroku. A když si uvědomíme, že vlastně, když to vemu tady v našich podmínkách, řekněme, že vývojář firmu, když započítáme superhrubou mzdu, náklady na software, náklady na hardware, na kafomat a podobně, tak to dělá asi milion korun za vývojáře na rok dneska. Stojí každou firmu tady softwarovou, průměrně vývojář. Takže tady to máte krát 12 000. Tolik asi stál vývoj Firefoxu a tím, že vlastně na tom spolupracuje komunita, tak se mohl tady tenhle software vyvinout, aniž by vlastně nějaká firma musela do toho investovat těch 12 miliard, což by asi nikdo neudělal. Podobně jádro Linuxu, operačního systému, tam je zajímavé, že vlastně ten Linux je menší, ten je o víc než polovinu menší než Firefox, co se týká řádků kódu, ale má víc přispěvatelů. Tam spolupracuje na to mnohem větší počet lidí. No a ten termín otevřený software, nebo ta idea toho otevřeného softwaru se stala tak populární, že se postupně vlastně začaly na téhle ideje
vytvářet i další projekty, které úplně nesouvisí se zdrojovými kódy, tak asi každý zná Wikipedii. To je vlastně velmi podobný koncept, že uživatelé dobrovolně vlastně spolupracují na vývoji Wikipedie, to znamená otevřené encyklopedie. Jsou tam vlastně ty jednotlivé texty jsou zase prezentovány pod určitou licencí, do určité míry si můžete zvolit tu licenci a tím pádem jsou chráněni jak uživatelé, tak vy jako autoři, že vám to nikdo úplně nescizí a nepoužije třeba v uzavřené encyklopedii nebo nebude vás citovat, aniž by teda uvedl tu citaci a podobně. Podobně funguje Wikimedia, to znamená, to je něco podobné jak Wikipedia, akorát se to týká většinou multimediálních souborů. Což je poměrně důležité, protože když se třeba píšou nějaké články a potřebujete ilustrační obrázky, tak je někdy problém ty obrázky sehnat, ale pod určitou licenci na Wikimedii je to možné. Potom to by vás asi mohlo zajímat, já mám dojem, že tady na fakultě existuje taková iniciativa, tak je to termín Open Data. To je iniciativa, která vlastně říká, nebo je založená na myšlence, že některá data, která vznikají hlavně ve státní správě, by měla být otevřená a přístupná všem. Aniž by se musel chodit někde na úřad a prostě vyplňovat dotazníky, čekat na to, až si úředník jako udělá čas a dopije kafičko a takové věci. Takže tato iniciativa je velmi dobrá a dokáže do určité míry zamezit třeba korupci nebo nějakým výběrovým řízením, které jsou různým způsobem ovlivněny. Protože když máte ty open data, vidíte třeba nabídky různých firm, tak se dá zjistit, že se děje třeba něco nepravého. Další iniciativa, takzvaný open hardware. Ta iniciativa začíná být čím dál tím víc populárnější a to z toho důvodu, já nevím, jestli sledujete, co se děje na poli technologie, ale teď třeba běžné mikroprocesory Intel, AMD a ARM mají problémy, které jsou přímo vlastně v mikrokódu toho procesoru a nedají se moc jednoduše opravit. Takže se ukazuje, že i hardware, i ty součástky jednotlivé mohou mít chyby. To se teda vědělo, že mohou mít chyby, ale mohou mít tak závažné chyby, že vlastně třeba umožňují, aby došlo k únikům dat třeba z datových center. Já to říkám hodně obecně, ale jestli vás to zajímá, tak jako ta teorie okolo toho je docela zajímavá. Takže vlastně open hardware je založený na tom, aby se vytvořil buď nějaký počítač, nebo mobil, tablet, nebo něco podobného, kde všechny ty kusy toho hardwareu budou vlastně otevřené, budou k ním schémata a bude jasné, co vlastně obsahují, že tam nejsou žádná zadní vrátka nebo žádné věci, které třeba umožňují někomu jinému, aby vám na vašem tabletu těžili třeba kryptoměny nebo něco podobného. No, otevřený software, nebo ta idea se týká i dokumentace, k tomu se ještě dostanu. To by vás mohlo zajímat, protože my třeba v Red Hatu máme vlastně zaměstnance, kteří dělají dokumentace a ti jsou hodně z vaší fakulty, takže to by mohlo být zajímavé. Obrázky, multimediální soubory, to je vlastně to stejné, akorát u těch multimediálních souborů, klasická multimedia, teď myslím, tam většinou není taková možnost spolupráce, jak třeba na zdrojových kódech nebo na dokumentaci. Jo, tam nemáte možnost, když někdo, já nevím, tvoří písničku, tak to udělá asi jeden, dva lidi, ale nebude to třeba tisíc lidí naraz. I když by to mohlo být zajímavé, co by vzniklo. No a vlastně v historii už vzniklo několik, nebo v historii už nastala situace, kdy se původně uzavřený software stal otevřeným a vedly k tomu různé důvody. Tak jeden příklad je Java od firmy Sun. Firma Sun ještě než vlastně zkrachovala, byla koupená firmou Oracle, tak uvolnila Javu pod jako otevřený software, jmenuje se to teď OpenJDK. A byl to jeden z příkladů, jak i hodně velký software, to jsou miliony řádků kódu, se dá vlastně uvolnit pod licencí, která umožňuje komukoliv vlastně si ten OpenJDK změnit, modifikovat. Jo, třeba se podařilo OpenJDK převést na platformu ARC64, což jsou nové vlastně
procesory ARM bez toho, aniž by do toho musela zasahovat nějaká velká firma. Dalším příkladem, trošku jiným, je Eclipse, vývojové prostředí. V roce 2001 vlastně tenhle software začal být vyvíjen a firma IBM do něj investovala asi 40 milionů dolarů a potom to uvolnila vlastně jako otevřený software, což je zajímavý vlastně. Ta firma investovala, to jsou dost velké peníze, a potom v roce 2004 vznikla Eclipse Foundation, tam bylo, já teď nevím, 7 nebo 8 firm, a později se to úplně uvolnilo, takže dneska může do Eclipse vlastně přispívat každý. Vytvořila se velká komunita vývojářů, který pro Eclipse vytváří různé přídavné moduly, dokumentaci a tak dále. Takže to byl vlastně taky původně uzavřený projekt, který se takhle otevřel. A další příklad asi z novější doby je systém OpenStack, který původně vznikl pro potřeby NASA. NASA potřebovala nějaké cloudové řešení a s firmou Rackspace Hosting vyvinula OpenSpace a opět se vlastně z toho stal otevřený software. Tenhle je trošku zajímavý, protože zatímco OpenJDK, Eclipse, Firefox a Linux používají vlastně běžní uživatelé a je v jejich zájmu, když jsou třeba programátoři, aby si vlastně ten software opravovali, třeba do Firefoxu přidali nějaký plugin, tak u OpenStacku to tak není. Tohle je vlastně software, který potřebují firmy, které mají hostingová centra, to znamená někde nějakou budovu, někde hodně na severu, aby tam byla zima, tam mají spoustu serverů a prodávají vlastně procesorový čas. Takže ten OpenStack je sice otevřený software, běžně si můžete ho stáhnout, upravovat a tak dále, ale většina normálních vývojářů to nedělá, ale spousta větších firm softwarových vlastně má zaměstnance, kteří do tohohle otevřeného softwaru přispívají. Což je zajímavé, ty firmy vlastně jsou navzájem konkurenční a současně spolupracují na jednom produktu a docela úspěšně. Takže to je taková věc, která, jakoby, když se učíte ekonomii, tak jakoby nedává moc význam, ale v praxi se ukázalo, že to je velmi, velmi úspěšná vlastně věc, takhle spolupracovat na něčem, co nikdo nemůže potom ukradnout a říct, tohle je moje, protože na tom to není licenci dovolený. Tak teď se dostanu ke specifikám vývoje v komunitě, protože ten open software se vyvíjí dneska po celém světě. Není to v žádném případě jenom záležitost Evropy a Ameriky. Já jsem třeba vlastně nejvíc spolupracoval s Australanama na vývoji, což měl trošku problémy kvůli časovým zónám. A teď spolupracujeme s indickými kolegy. Takže je tam trošku problém, protože ta komunita je složená z lidí, kteří mají vlastně různé cíle a různé zájmy. Na rozdíl od komerčního softwaru, když někdo vyvíjí prostě určitou aplikaci, může to být klidně startup nebo velká firma, tak tam je zájem jasný. Dostat to co nejdřív na trh, prodat co nejvíc licencí té aplikace, takže tam je to jasný. Když to tady v komunitě to tak není. Tam někoho prostě baví programovat, někdo spíš rád jezdí na konference, někdo opravdu chce opravovat chyby, někdo je zase spíš zaměřený na to přidávat nové vlastnosti do toho softwaru, takže je to vlastně něco trošku jiného a nemůžete nikomu nakázat, teď budeš dělat na tomhle, protože ten člověk tam dělá dobrovolně. A je to vlastně rozdíl mezi klasickou hierarchickou strukturou ve firmě, kde máte CEO, pod tím další manažery a potom vývojové týmy a vlastně plochou strukturou, protože některé projekty vlastně vůbec nemají žádného lídra, prostě se jenom několik desítek, stovek nebo tisíců lidí spolupracuje na nějakém programu, na nějaké aplikaci, vůbec se ani nemusí moc znát a nemají žádného lídra, který by řekl, teď budeme směřovat tam. No, někdy to samozřejmě nefunguje, to je jako, prostě, když se sejde víc než dva lidi, tak jako nastanou problémy určitě. Takže někdy to rozhodování o dalším směřování vývoje toho otevřeného softwaru nedopadne a prostě se stane, že nějaká skupina lidí řekne, tak takhle mi nechcem pokračovat a chcem to dělat jinak.
A je to řešeno takzvanou formou forku. To je něco, co zase v uzavřeném softwaru vlastně asi neexistuje, že by se řeklo, teď máme jednu aplikaci, rozdělíme ji na dvě a ten vývoj půjde různými směry. U otevřeného softwaru to není problém. Ta licence to umožňuje, takže si lidi řeknou, fajn, vezmeme tuhle verzi, ta, co teď je dneska vydaná, a půjdeme jiným směrem. Takhle vznikl třeba LibreOffice, že vývojáři nebyli zcela spokojení s tím, jak vlastně je vyvíjen a udržován OpenOffice, takže vznikl LibreOffice. Ty zdroje kódy se dneska liší. Podobně z genu Emacsu vznikl Xemax, který potom tak nějak trošku umřel, takže tam se ukázalo to, že ti vývojáři, kteří se osamostatnili, tak nebyli schopni to moc udržovat. A teď vlastně z novější doby MySQL, to je databáze, vlastně používána velmi často na webu, tak z ní se zase forkem, tím rozvětvením, vyvinula aplikace MariaDB. Tak a teď vlastně, jak vlastně vypadá práce na tom otevřeném softwaru. Je to možná něco jiného, než jste třeba zvyklí, když pracujete na nějakém dokumentu, ten máte uložený někde u sebe, někdy si uložíte novou verzi pro jistotu, ale pořád vlastně to máte pod kontrolou, protože tam na tom pracujete sami. U zdrojových kódů, které jsou vlastně základem otevřeného softwaru, to je něco jiného, protože v současné chvíli na těch zdrojových kódech může pracovat víc vývojářů, může to být desítky, stovky vývojářů současně. A jak to vlastně potom funguje? Musí existovat nějaký systém, který vlastně umožňuje tu kooperaci, aby si lidi nepřepisovali nějakou část toho kódu navzájem, aby ty změny byly ucelené a podobně. Na to se používají takzvané distribuované systémy pro správu verzí. Já jsem si to musel napsat, protože to je strašně dlouhý název. Z nichž dnes nejpoužívanějším je určitě Git, ale často se setkáte hlavně v open source s Mercurialem, Bitkeeperem nebo GNU Bazarem. To jsou vlastně systémy, které mají ty zdrojové kódy umístěné na serveru, na nějakém serveru, od tam si ty zdrojové kódy stáhnete, neboli tomu se říká naklonovat, uděláte změny a potom nějakým způsobem ty změny se pokusíte dát zpátky do toho, na ten server, aby je vlastně viděli ostatní uživatelé. No, ty systémy pro správu verzí umí další věci, umí hlavně se vracet ke starým verzím, protože někdy se stane, že nějaký programátor něco napíše, vypadá to dobře a potom se ukáže, že tady tenhle směr vývoje byl špatný, takže se potřebujete vrátit ke starší verzi. Takže to ty systémy samozřejmě umí sledovat, kdo ty změny udělal na úrovni v podstatě řádků zdrojového kódu, takže tam se nestane, že by přišel někdo zlej, smazal vám polovinu projektu a nikdo teď nevěděl, co se bude dít. Takže tohle taky ty systémy řeknou velmi přesně a vlastně kdykoliv se k ním můžete vrátit, kdo co udělal. V Gitu se jmenuje tato funkce blame, takže to myslím dobře vyjadřuje, co to znamená. A ty systémy dále umožňují paralelní vývoj více verzí. To znamená, že můžeme si to ukázat na Firefoxu, ten znáte, tam vyvíjí se hlavní verze toho Firefoxu, tam se pořád přidávají nové a nové věci a ta verze je pořád vlastně v nestabilním stavu, protože jakoby ta finalizace toho produktu probíhá v nějaké větvi. Potom se vydá, já nevím, kolikátka je dneska Firefox, 39 nebo kolik, tak se vydá nějaká verze Firefoxu a případné chyby se upravují jak v té hlavní větvi, tak i v těch již vydaných větvích. Tady záleží na tom, jak ty projekty jsou řízené. Existují projekty, například OpenShift.io, na kterém teď dělám, který vůbec vlastně větve nemá. Tam je jenom jedna verze a to je ta verze, kterou vlastně vidí zákazníci. Tam vůbec se nedělá žádné verzování, aspoň prozatím. Takže to znamená, že zákazník, když se připojí na OpenShift.io, tak vidí tu poslední verzi, která by teoreticky měla být stabilní. No, prakticky, jak se zadaří. Tak, jak probíhá komunikace, tak je to různé.
pokud víc vývojářů má to štěstí, že pracuje ve firmě, kde vlastně dělá nějaká skupina na jednom produktu, tak je to jednoduché, prostě se setkají někde v kanceláři nebo použijou Skype nebo podobné nějaké kecátko, ale většinou probíhá komunikace pomocí e-mailu. Ku podivu v open source komunitě je dost populární IRC, pořád ještě, což je vlastně klient, který je vlastně velmi starý, ale jak říkám, je pořád populární. Udělal se Slack, Mattermost a podobné nástroje. Ono je to hodně, jo? Používal se i klasický Jabber, takže záleží, u každého projektu je napsané vlastně, jaký způsob komunikace se preferuje. Většinou je napsaná i nějaká etiketa, když se píšou maily, jakým způsobem ty maily mají vypadat, aby někdo třeba omylem někoho neurazil, jo? Protože tady narážíme na různé rozdíly, vlastně kulturní rozdíly, že to, co někomu nevadí, tak někdo už může považovat třeba za nějaký pasivní útok a podobně. Je komunikace, ale to je běžné vlastně ve všech projektech můžou být tak otevřené, tak uzavřené, na kterých spolupracují lidi vlastně z celého světa. No, velmi důležité jsou systémy pro sledování chyb a pro zaznamenávání chyb, že když nastane nějaká chyba a vy budete chtít opravit, tak taky musíte napřed nahlásit. Tady je to různé. Pokud máte uzavřený software, koupený, pokud není kradený, ale koupený, tak můžete zavolat na hotlinku vlastně těch vývojářů nebo té firmy, která vám to prodala, a nějakým způsobem vlastně vykomunikovat tu chybu, ale i tyto firmy přechází na systémy pro sledování chyb. Typicky se používá Bugzilla, jo, což je normálně webová, vlastně pro uživatele webová aplikace, kde napíšete, jo, našel jsem chybu, nebo myslím si, že jsem našel chybu v té a v té aplikaci, když kliknu, já nevím, na nějaké tlačítko v té aplikaci, tak spadne, nebo neudělá to, co má, třeba netiskne. Takže takhle vlastně funguje klasická Bugzilla. Tam je potom vlastně nastavený proces, jak ta chyba se procesuje dál, protože vy, když tu chybu vytvoříte, tak je v nějakém stavu nový. Teď se na to někdo musí podívat, řekne třeba, aha, to je duplikace, dneska nám to nahlásilo už 20 lidí, takže se ta chyba jako nahlásí jako duplikát. Pokud to není duplikát a opravdu se to podaří někomu z vývojářů vlastně tu chybu prokázat i třeba na svém stroji, tak potom nastane další kolečko, kdy ta chyba se opravuje, píšou se na první testy a třeba se vydá další verze. Takže ten uživatel, vlastně, který tu chybu nahlásil, všechno vidí. Tohle je transparentní proces, kde je vidět hned, v jakém stavu se ta chyba nachází. Taky se může stát u některých projektů, že prostě ta chyba tam leží třeba půl roku a nikdo se na ní nepodívá, takže potom je potřeba trošku asertivně se snažit těm vývojářům nějak pomoct, trošku je dokopat k tomu, aby na tom začali dělat. Jako nemůžete to nakázat, že jo? Protože oni na tom dělají dobrovolně. Takže jak říkám, Bugzilla je nejpoužívanější, ale používají se i další nástroje. Jira je poměrně populární ve světě Javy a middlewareu. Některé projekty vlastně vůbec nemají vlastní systém pro sledování chyb, ale používají přímo možnosti GitHubu, což je třeba případ OpenShift.io, na kterém dělám. Já tam potom ukážu nějaké screenshoty, jak to vypadá. Tam se přímo vlastně chyby hlásí do GitHubu. Tam je tlačítko New Issue a můžete nahlásit chybu. Zase se sledováním, co se s tou chybou stane. A GitLab to má vlastně velmi podobně. Tak, další věc je testování a tady, no, těžko říct obecně, jak to vypadá, ale testování je vlastně nedílnou součástí vývoje aplikací. Když nebude aplikace pořádně testovaná, tak se z uživatelů stanou testeři, což jako většina uživatelů samozřejmě nemá rádo, aby vlastně hlásila úplně všechny chyby, úplně ty základní chyby, takže je potřeba nějak testovat. Trošku problém je, že
jak jsem říkal, na open source pracuje většina lidí dobrovolně, protože to nějakým způsobem baví, nebo se chcou zviditelnit, nebo prostě ten projekt chcou nějakým způsobem vyvinout dopředu. A to testování není zas tak záživná činnost, takže s tím to jsou trošku problémy. No a výsledkem je, že nikdo nebude asi testovat dobrovolně ručně tu aplikaci, pořád dokola. To asi nejde. Proto se vyvinuly různé metody, jak to testování zautomatizovat. Typicky se používá technologie, která se nazývá CI. To znamená to, že když se do toho repozitáře se zdrojovými kódy uloží nějaká změna, kterou udělal vývojář, tak se automaticky nějakým způsobem, používá se třeba systém Jenkins, ale je víc těch způsobů, tak se automaticky provede překlad těch zdrojových kódů, spuštění aplikace a spuštění nějakých testů. Nikdo do toho nemusí zasahovat, funguje to automaticky. Samozřejmě ty testy musí být napsané. Používají se různé metody pro vývoj testů, tak na té nejnižší úrovni jednotkové testy, kde se opravdu testují, kde se snažíte tu aplikaci rozdělit na malinké části a testovat jenom určitou část, protože ten celek jako se testuje velmi špatně, a když prostě jako spustíte aplikaci, uděláte všechny operace a řeknete, tak to nefunguje, tak to je takový jako zbytečný, že jo, ten test. Ten musí říct přesně v této místě, jako něco nefunguje. Takže to dělají ty jednotkové testy, nebo unit testy. Potom existují integrační testy, které opravdu se snaží vlastně tu aplikaci pojat jako nějaký black box a zjistit její celkovou funkcionalitu. U mnoha aplikací je potřeba provádět i performance testy. To znamená, jak třeba nové vlastnosti, které se do té aplikace přidaly, jak ji zpomalily nebo zrychlily. Jo, to je díky tomu, že existují performance testy a hodně aplikací je používá, tak se nemůže stát to, že třeba si nainstalujete novou verzi, a nechci říkat Firefoxu, tam se to stalo, ale řekněme Firefoxu, který bude třikrát pomalejší. Jo, tak to by nemělo nastat. Poslední typ testů na nejvyšší úrovni vlastně jsou behavior driven testy. Ty vlastně tu aplikaci popisují v podstatě jazykem, který se hodně podobá angličtině. Jo, kde napíšete, spustím aplikaci, kliknu na tohle tlačítko, očekávám tenhle výsledek. Takhle se ty testy vyloženě píšou, takže ty může psat v podstatě kdokoliv, nemusí to být vývojář. Typicky to bývá někdo třeba u uzavřených aplikací z middle managementu, který to dokáže napsat. Do zdrojových kódů ani nešahají, ale tady tohle dokážou napsat. Tak, další věc, která může být zajímavá u open source vlastně aplikací, je, že vzhledem k tomu, že ty zdrojové kódy jsou veřejně dostupné, nejsou nikde schované, tak existují vlastně servery, které získávají statistické informace o jednotlivých projektech. To znamená, jak ty projekty jsou velké, to byly třeba ty řádky kódů, v jakém jsou psaným jazyku, jaký je trend třeba ve vývoji programovacích jazyků, což by mohlo zajímat vlastně někoho, kdo třeba studuje a snaží se zjistit, kterým směrem se vydat. Takže na tohle vlastně asi nejzajímavějším serverem, který existuje, je OpenHub. Já potom ukážu screenshoty, kde bude vidět, jak to vlastně funguje. Takže ten vlastně dělá to, že stáhne všechny zdrojové kódy všech open source aplikací a nějakým způsobem je analyzuje. Tak, soft skills, tohle je slide vlastně, kde já už jsem o tom trošku se bavil, že u hodně open source aplikací se setkáte s lidmi z různých kulturních oblastí, což je na tom asi to nejzajímavější. Jo, protože když budete chodit do normální kanceláře a budete vidět pořád těch samých 10 lidí, jo, Čechů z Brna, tak je to takový, jako začne to být nezáživný, když to u těch open source aplikací je to něco jiného. Tam se opravdu setkáte vlastně s kýmkoliv a záleží jenom vlastně na tom, na těch lidech, na, vlastně o čem se budou bavit. Já jsem se třeba na dálku jsem komunikoval s nějakým člověkem z Číny, který velmi otevřeně tam mluvil o jejich politice a ani se nebál to takhle jako prezentovat, takže to bylo docela zajímavé. Samozřejmě je tam otázka časových zón.
Já už jsem říkal, že jsem spolupracoval s Australanama, tam byl trošku problém. My jsme si domluvali meetingy, které byly o půlnoci našeho času, takže to bylo trošku náročné, ale o to bylo vlastně zajímavější, že tam vlastně na kameře bylo vidět, že oni tam mají zrovna ráno a tady už byla půlnoc. No, u té komunikace nastávají někdy vlastně takové zajímavé problémy, spíš úsměvné. Třeba je to jazyková vybavenost. Já nechci teď říkat, z jakého je to regionu, a někteří lidé vlastně komunikují sice v angličtině, ale používají Google Translator. Oni vůbec nepíšou v angličtině a nečtou v angličtině. Oni si to nechají přeložit a potom odpoví. A tam se samozřejmě, jestli jste to zkoušeli, si přeložit, já nevím, z češtiny do angličtiny, do čínštiny a zpátky, tak z toho vznikne úplně něco jiného. Takže opravdu někdy jako hloubáme, co ten člověk chtěl říct, jako jo, se tam baví prostě o třeba nudlové polívce, protože to tak vzniklo jako překladem nějakým špatným. Takže to je další věc. A samozřejmě vlastně, když se spolupracuje na různých open source projektech, tak se tam člověk setká s různýma lidma. Hodně typičky bývají vlci, my jim říkáme vlci samotáři, to jsou lidi, kteří jsou strašně dobří ve svém oboru, ale prostě moc se jim nechce spolupracovat, nebo to nedokážou, nemají prostě ty sociální schopnosti, ale nedají se ignorovat, protože oni jsou vlastně třeba ti, co ten projekt táhnou dopředu. Takže to je někdy to takové zajímavé. Někdy to vede i k tomu, že ten člověk má, my tomu říkáme svoji sekretářku, je to prostě někdo jiný, který za něj mluví, který jako komunikuje s komunitou a potom vlastně nějakým jiným způsobem komunikuje tady s tím třeba lídrem nějakého programu. No a to se dostáváme k lídrům. Některý open source software žádné lídry nemá, vyvíjí se opravdu, dalo by se říct, chaoticky prostě. Je potřeba opravit nějakou chybu, tak se prostě náhodně nějaký člověk řekne, jo, tohle vím, jak by opravit, a opraví a v podstatě s nikým nekomunikuje, komitne změny a je hotovo. U dalších projektů existují lídři, buď formální nebo neformální. Většinou se spíš preferuje mít neformálního člověka, to znamená toho, kdo nebude říkat, já jsem lídr a já tohle rozhodnu a takhle to bude, ale spíš jako, který je taková osobnost, že ho všichni ostatní vlastně berou jako lídra. Takže třeba Guido van Rossum, to se opravdu čte Rozum, jsem se rozvěděl, ten vyvinul Python, programovací jazyk, to je dneska třetí nejpopulárnější programovací jazyk a označují ho tady Benevolent Dictator for Life, takže on sám se tak označuje taky, ale s nadsázkou. Takže tenhle člověk vlastně řídí vývoj Pythonu, ne tak, že by říkal jako direktivně, co se má udělat v další verzi, nebo co se naopak nebude dělat, ale spíš jako napíše taková jakoby esej, dá se říct, o tom, jak by si představoval, kam se ten software bude vyvíjet. A ostatně mu to odkývají, protože on vlastně má dobré myšlenky. No a jak vypadá takový typický denní workflow, jak se vlastně pracuje na open source projektech? Tak já to tady ukážu na Gitu, protože ten Git je vlastně dneska asi nejpoužívanější. Na Gitu existuje vlastně takzvaná master větev toho projektu, což je vlastně oficiální nejposlednější verze toho projektu. Vy z toho projektu můžete vytvořit takzvaný fork, to znamená, že vlastně si vytvoříte kopii toho projektu, tam uděláte změny a požádáte někoho, aby ty změny prošel, aby to viděl někdo jiný než jenom ten vlastní vývojář, ale minimálně jeden nebo dva další lidi a třeba okomentoval nějak nebo navrhl další úpravy, nebo jenom řekl OK a potom se provede takzvaný merge, kdy se vlastně ty změny sloučí zase do té hlavní větve. Tady se používá technologie CI, která většinou běží přímo na Gitu. A ten workflow je napsaný přesně takhle, jak by mohl vypadat. Můžete si to zkusit na GitHub se přihlásit, úplně libovolný projekt najdete, kliknete na ikonu fork, ono se vám vytvoří do vlastní
do vlastního místa na tom GitHubu se vám ten fork vytvoří, nezávisle na tom, jak zbytek těch lidí pracuje na tom zdrojovém kódu. Tam si můžete vytvořit takzvanou novou větev, nějaký pojmenovat, třeba říct oprava chyby Firefoxu, když třeba netiskne. Potom vytvoříte tu změnu, vytvoříte takzvaný pull request, kdy řeknete, ano, tyhle změny, které jsem udělal, považuji za finální a chci je dostat do té master větve, to znamená do té větve, kterou vlastně uvidí vlastně zbytek světa. A potom se provádí ten schvalovací proces a po případě sloučení změn do hlavní větve. Já ukážu, jak to vypadá. Nevím, jestli to tady bude vidět. Jo, ta vlastní změna, no to asi moc neuvidíte, ale to není potřeba číst, jo? Já tomu taky nerozumím, to je můj kód, ale já tomu nerozumím. Takhle ta změna vypadá, takhle ji vlastně vidí ostatní uživatelé, jsou tam vidět ty barvy, já to odsaď nevidím, jo, no oni jsou takový jako málo kontrastní. Jo, takové ty červené řádky, ty jsou smazané. Ty jsem jako smazal a řekl, že ty tam nepatří a ty zelené jsou přidané. Takže takhle ti lidi vidí vlastně tu změnu. To stejné by bylo, kdyby to byl dokument. Kdyby to byl textový dokument, tak by to viděli úplně stejně. Nějaké řádky byly smazané, nějaké přidané, u nějakých byla jenom změna v rámci jednoho řádku. Třeba se opravilo typo. Takže takhle vypadá ta změna. Každý si ji může projít a vlastně zkontrolovat, co se tam děje. Jo, takhle vypadá ten. Je to všechno na GitHubu, tohle je transparentní, to všichni vidí, celý svět se na to může dívat, co se vlastně děje, takže není to nic tajného, jo, kde je napsané, jako proč ta změna vznikla, co potřebujeme dělat a tam ty červené ikony znamenají, že je vyžadováno review, že se na to opravdu někdo musí podívat z komunity a říct ano nebo ne, je to správné nebo to není správné. A než se to review provede, tak vlastně ty ikony červené nám zabrání tomu, aby se provedl merge. Takže do té doby se nestane to, že by někdo ten software rozbil úplně. Samozřejmě se může stát, že dva lidi jako se spletou a udělají stejnou chybu a nebývá to zvykem. Takhle to vypadá, když běží testy. To jsou tady ty ikony dole. Jeden test proběhl, jo, je tam to CI, to vidíte, druhý test teprve probíhá. Jo, takže někde na nějakém jiném serveru, ani nemusíte mít k němu přístup, se stáhne ta vaše verze, co jste udělali, ty vaše změny a ten software se vlastně překládá a spouští a testuje se, jestli funguje nebo nefunguje. Jo, já jsem tady... Takhle to vypadá, když spadnou testy, jo, to se stává třeba mně často, jo, že z nějakého důvodu spadnou. Potom se můžete podívat na detaily, proč vlastně k tomu pádu došlo, nebo co se stalo. A poslední asi. Obrázek, který nebude asi moc viditelný, ale to nevadí, to jsou takový nádraží, jakoby. Tohle je grafické zvýraznění těch jednotlivých větví. Když si někdo udělá ta master větev, je ta úplně nahoře, ta vodorovná čára. Když někdo si udělá fork, když si vlastně vytvoří kopii toho projektu, tak je to naznačené nějakou tou šipkou a potom to spojení zase šipkou nahoru. Takže takhle ten vývoj probíhá, tady tenhle projekt, tady máme kolik, 3, 6, 9 lidí na něm spolupracuje, jo? Takže to není moc, takže to se dá celkem jednoduše uřídit, ale existují projekty, které mají tisíce forků, jo, tisíce větví. Jo, tady je třeba Seznam u Clojure, tam je. Jo, je jich spousta. Tohle jsou vlastně lidi, nebo niky lidí, kteří si udělali vlastně fork toho repozitáře a chcou, nebo snaží se vlastně vytvářet nějaké změny. Tady je důležité to, že ty změny opravdu probíhají kontinuálně. Není to tak, že by se čekalo, až jeden vývojář laskavě skončí, nebo vyspí se, dá si kafe a potom teprve ty změny vlastně ukáže v pull requestu, ale prostě mezi tím dělají vlastně další lidi na tom projektu. Takže je to zase otázka koordinace, aby nedělal jeden člověk, nebo aby nedělalo víc lidí třeba na stejné nové vlastnosti, ale většinou se to dá uřídit, protože
Pokud někdo požaduje novou vlastnost, tak to nahlásí jako takzvanou issue a na tu si někdo přiřadí a pracuje na ní. Je to zase všechno vlastně transparentní, takže je vidět, kdo začal pracovat na nějaký issue, kdo opravuje jakou chybu, v jakým je to stavu. Jo, není tam nic, co by se vlastně skrývalo, což u zavřeného softwaru vlastně nefunguje takhle. Jo, tam vlastně vůbec nevíte, co se děje. Jo, můžete si přečíst nějaké tiskové prohlášení nebo jít na tiskovou konferenci, kde vám řeknou, máme tady 10 nových feature v nějakém programu. Tak tady je to vlastně takovýmhle způsobem vlastně řešené transparentně. Jo, do GitHubu se může přihlásit dokoliv. Spousta lidí tam nemá ani své reálné jméno. Jo, z nějakého důvodu nechcou zveřejnit, ale to není problém. Prostě se tam anonymně, ale přihlásíte se tam, můžete tam dát vlastně jakýkoliv jméno a začít pracovat. Jinak, co se týká vlastně některých těch forků, tak některé se dají vytvořit takovým způsobem, že budou privátní. To se stává ve chvíli, kdy vlastně existují dvě verze toho softwaru, jeden, který ta firma vyvíjí veřejně a druhý, který vyvíjí vlastně v rámci jenom své firmy, který není viditelný vlastně zvenku. Někdy se to takhle dělá, potom se provádí nějaká synchronizace, ale je to takový pracnější, jo, to je v tomto případě. No a stejným způsobem jako software se tím takhle dá vyvíjet i dokumentace. My takhle v Red Hatu vlastně děláme dokumentaci jak pro RHEL, Red Hat Enterprise Linux, tak pro Fedoru. Funguje to tak, že existují repozitáře, kde jsou vlastně zdrojové kódy té dokumentace. Ty jsou dneska psané v ASCII doku, ale je to v podstatě velmi jednoduchý formát, který se dá naučit vlastně za pár hodin. A kdokoliv vlastně může do té dokumentace přispívat. Úplně stejným způsobem. Naklonuje si ten repozitář, provede změny a požádá o to, aby někdo udělal review těch změn. No, kde to nefunguje moc, tak to je u souborů, které jsou binární, kde se nedá zobrazit ta změna. Jakoby, které řádky zmizely, které byly přidány, které byly změněné. Takže třeba když třeba kolega ve svém volném čase se věnuje tvorbě nějaké hry, tak tam samozřejmě je to open source, takže jakoby vlastní zdrojový kód té hry je otevřený, ale když vlastně potřebuju třeba přidávat nové obrázky, tak ty se tam jenom vlastně vloží. Tam už jakoby není vidět ta změna. Takže když někdo ten obrázek překreslí, tak jenom vidíte starý a novej, ale nevidíte, co se vlastně změnilo na této úrovni. Ale tak tam to řešit samozřejmě nejde. Nebo aspoň nikdo nepřišel na to, jakým způsobem to rozumně řešit. Takže já bych to zhrnul, jsem to trošku urychlil. Tak vývoj otevřeného softwaru znamená, že vlastně spolupracujete s dobrovolníky, většinou to bývají dobrovolníci z celého světa, s kterými musíte spolupracovat, nemůžete do ničeho nutit, oni nemůžou nutit vás, takže je tam potřeba spolupráce, všechno probíhá transparentně, většinou tam není nic, co by se dělalo tajně, že by se domluvila skupina lidí a někde ve sklepě udělala novou verzi a tu tam tajně někdy jako dala. To se nestává, v podstatě se to ani nemůže stát, protože ty systémy pro správu verzi tohle všechno hlídají. A hlášení chyb nebo vytváření nových vlastností toho softwaru taky probíhá vlastně transparentním způsobem. Není tam něco, co by se schovávalo zase na poslední chvíli. Já nevím, že se to vydá před Vánocem nebo něco takového. Většinou všichni o tom ví vlastně dopředu a můžou se k tomu vlastně i vyjadřovat. No a ukazuje se, že open software je vlastně populární a životaschopný. Jo? Není to něco, co by vlastně zajímalo jenom nějakou malinkou skupinu geeků někde, co pracují v nějaké temné místnosti, ale je to dneska vlastně jako pro určité typy aplikací vlastně ten vedoucí směr vývoje. Samozřejmě existují aplikace, kde to fungovat asi nebude. Jo, to bývají třeba, řekněme, hry na tablety. Jo. Tak ty se udělají, vytvoří, no, prodají a jede se dál. Jo. Tam žádná údržba jako dlouhodobá nehrozí a ani to vlastně není potřeba, nikdo to jako nevyžaduje.
Takže to je za mě asi všechno. Pokud vás zajímá něco, co se týká open softwaru nebo Red Hatu, tak se klidně ptejte, protože určitě možnosti stáží jsou jak pro vývoj, tak pro testování. A to není testování, že byste někde klikali nějakou aplikaci, ale je to spíš automatizace, takže je to zajímavější než nějaké klikání. A samozřejmě tvorbu dokumentace. Jo, tam máme vlastně spousta lidí, co je v dokumentačním týmu, tak je tady od vás z fakulty. Jo, slavistika, anglistika, takže ti jsou tam vlastně velmi úspěšní. Takže klidně se ptejte. Jo, ano. No, sdílí se verze, je to v podstatě opravdu třeba ve stylu Wiki. Jakože se vytváří postupně, se zlepšují ty verze. A co se týká, jak psát tu dokumentaci, tak třeba v Red Hatu my používáme IBM Style Guide, co je knížka takhle asi tlustá, kde je přesně popsané, jaká angličtina se používá, jak to strukturovat, jak to psát, jako styl toho psaní. A i jak má být ta dokumentace strukturovaná, je tam trošku popsané. Takže jak to má začít, takže tohle je ideální stav, který ale ne u všech otevřených softwarů je, protože zase ta dokumentace je něco, co jako není tak populární u lidí, že by psali do dokonalosti. Je nezbytná, určitě, no. Ale udržuje se třeba konkrétně v Red Hatu a tím pádem i ve Fedoře, což je open source vlastně projekt, tak se udržuje IBM Style Guide. To znamená, to je jakoby v tom IT je to asi nejpoužívanější standard, jak jakoby psát. Což pro někoho znamená problém, protože když třeba do dokumentace přijde člověk, typicky angličtinář, nějaký vystudovaný, a teď tam píše ty rozvinutý věty krásný a tak, tak to jako to se moc nechce, no, protože opravdu ta dokumentace není jakoby určená pro native speakery, to je pro všechny, jo, je potřeba, aby tomu rozuměl. Aby tam nebyly nejasnosti za prvé, jo, takže spousta vlastně těch jazykových konstrukcí jako musí být přesně daná. A za druhý taková spíš jednodušší jako forma. Ten Style Guide? To je normální knížka, no. Jo. Co se teda dělá jinak, tak jsou licence většinou. Jo, tam je potřeba právník, protože tam opravdu bazírují na tom, kde je čárka, kde není, tam je to něco jiného. Tohle nedělají běžní jako writeri. Ano. No jo, tak já jsem za to placenej, tak to je těžký. Ne, to nevadí, to jako... Ne, je to vidět třeba typicky na vývoji softwaru, který není zajímavý pro koncové uživatele. Jo, pro koncové uživatele je to třeba ten Firefox. Tam to každého zajímá, ale prostě vývojář chce říct, já jsem měl na Firefoxu, tady tahle featureka je moje. To je jako pěkný, to ty vývojáře baví. A když je to nějaký software typu účetnictví, tak to nikdo nechce dělat. To nikdo dobrovolně jako dělat asi nebude, nebo nedovedu si to představit. Nebo u her je třeba problém, když se vytváří open source hry, tak je problém sehnat lidi, co dělají do toho hudbu, obrázky pod touhle licencí. Jo, protože to zase málo kdo je, za prvé má ty schopnosti, aby to udělal, a za druhé, aby to takhle dával vlastně úplně volně k dispozici. Takže tohle je někdy problém, no. Dostanou. No,
Může a stává se to. A stává se to tak, že vlastně udělá si fork, udělá si vlastní verzi toho softwaru, kde dá třeba, nevím, třeba zobrazování reklam, což jako už je taková, jakoby, není to moc etické, jo, když to tam přidá jako za účelem vlastního zisku. Tak tohle se stát může, že to přeloží a vydá, nějakým způsobem to dá uživatelům, já nevím, třeba na Slunečnici nebo na nějaký takovýhle servery. Takže proti tomu jakoby obrana je taková, jako je to nelegální za prvé, jako opravdu, a někdy se to řeší, jako v některých státech. A za druhé ta komunita to docela rychle jakoby zjistí. Ale může to nastat, to zcela jistě. No. Jo, mail, ten tady někde byl na začátku. Jo, pokud by vás zajímaly stáže, tak ty začínají, a já teď nechci, v červnu tuším, ale je lepší se přihlásit čím dřív, tím líp. Jako, jenom se stačí ohlásit jako, a potom je nějaký jakoby výběrový řízení, ale já si myslím, že to je spíš jako formalita, spíš než jako. Tak děkujeme za nabídku. Jo. Mějte se fajn.